Vítám vás u úvodní epizody naučného seriálu o dotazníkovém šetření. Moje jméno je Marie Netopilíková a jsem zakladatelka webu študákov.cz a tento seriál jsem pro vás připravila ve spolupráci s Markem Demčákem, provozovatelem webu vyplňto.cz. V tomto krátkém videu bych vám ráda představila seriál videonávodů, který jsme pro vás připravili a který vám, jak doufáme, usnadní zpracovávání dat získaných pomocí dotazníků. Jelikož se k vám toto video mohlo dostat různými cestami, tak bych nejprve ráda představila tyto naše dva weby. Web študákov.cz jsem založila v roce 2014 s prostou myšlenkou. Zprostředkovat každému, kdo o to bude stát, jednoduché a názorné videonávody a další studijní materiály na různá témata. A jelikož jsem tehdy zrovna dokončila studium na Vysoké škole báňské, není divu, že prvním tématem se stalo to, co jsem studovala, tedy marketing a dotazníkové průzkumy. Nicméně bych byla ráda, kdyby do budoucna študákov dokázal pojmout i nějaké další oblasti, kde by mohl něčím prospět. No uvidíme, necháme se překvapit, co nám budoucnost ještě přinese. Web vyplňto.cz je česká dotazníková služba zaměřená na realizaci online průzkumu, ale navíc se snaží zadavatelům průzkumu pomoci také s oslovením respondentů. Čili nejen, že si zde můžete vytvořit svůj online dotazník, vyplňto se vám může postarat také o jeho vyplnění. Má totiž k dispozici rozsáhlou databázi dobrovolných respondentů, nebudete tedy muset běhat někde po ulicích a trávit hodiny a hodiny sběrem dat své pomocí. Na druhou stranu, pokud si přece jen chcete data sehnat sami v terénu, i v tomto případě vám vyplňto nabízí úsporu času. Je optimalizováno pro mobilní telefony a tablety, takže můžete online nebo i offline za pomocí aplikací pro mobily a tablety sbírat data rovnou do počítače, čímž si ušetříte čas s pozdějším otrockým přeťukáváním papírových dotazníků do počítače. Součástí vyplňto.cz je i základní statistické vyhodnocení sebraných dat, ale samozřejmě účelem tohoto videoseriálu je naučit se data zpracovávat detailněji své pomocí. Takže teď už přímo k informacím o seriálu. Seriál mapuje celý proces dotazníkového šetření krok za krokem. Od tvorby dotazníku po jeho vyhodnocení. Skládá se z praktických i teoretických částí. Vše se snažím vysvětlovat polopaticky, názorně, jednoduše, tak aby to pochopil opravdu každý. Každé praktické záležitosti, kterou si budeme ukazovat na našich reálných datech, která si sesbíráme, bude předcházet teoretické video, kde budou vysvětleny všechny pojmy, grafy a analýzy, abychom se v těch praktických videích nemuseli každou chvíli zastavovat, abychom si něco vysvětlili předtím, než si to ukážeme. Na počátku, jak jinak, bude tvorba dotazníku a s ním si zároveň řekneme základní zásady pro jeho tvorbu, abyste se vyvarovali častým chybám a sestavili otázky správně. Sběr dat samozřejmě můžeme realizovat pomocí osobního dotazování, čili bude vám stačit pouze klasický papírový dotazník, nicméně my se zaměříme na vytvoření elektronického dotazníku na portálu vyplňto.cz. Sem si umístíme náš reálně vytvořený dotazník a spustíme sběr dat. Mezitím si objasníme mnoho dalších věcí. Seznámíme se například s typy proměnných. To je opravdu důležité a také s pár základními statistickými pojmy a jak s nimi pracovat a interpretovat je. Ukážeme si i jednotlivé typy grafů, řekneme si, kdy je používat a kdy ne, protože ačkoliv se to může jevit jako úplná banalita, tak právě při výběru správného typu grafu dochází k častým chybám. Jakmile přikročíme k samotnému vyhodnocování otázek, ukážeme si i další možnosti úpravy grafu, které se vám jistě budou hodit a usnadní vám jejich tvorbu. Další velice podstatnou kapitolou seriálu bude kódování dat. Bez toho bychom se opravdu neobešli. Vysvětlíme si jeho princip a použití u různých typů otázek. Část seriálu bude probíhat ve dvou dimenzích podle toho, jaký program využijete k vyhodnocování dotazníků. Dotazníky budeme vyhodnocovat jednak pomocí Microsoft Excelu, jelikož ten má dnes k dispozici téměř každý, a druhým způsobem bude statistický program SPSS Statistics, což bude využitelné především pro studenty na ekonomických školách s marketingovým zaměřením, kde s tímto programem pracují.
Vyhodnocování pomocí SPSS je samozřejmě méně pracné než vyhodnocování v Excelu, jelikož tento program je k tomu uspůsoben. Na druhou stranu je poměrně drahý, ale můžete si stáhnout zkušební verzi zdarma. Navíc musíte počítat s tím, že je celý v angličtině. A vím, že instalace a využití statistického programu není pro každého a z toho důvodu je tu i návod na zpracování dotazníku v Excelu. Takže je vlastně jenom na vás, který z těchto způsobů vyhodnocování si vyberete. V té stěžejní části seriálu, tedy ve fázi vyhodnocování dat, si vysvětlíme, co je to třídění dat prvního stupně a druhého stupně a proč pouze první stupeň nestačí. Naučíme se také vytvářet poziční mapy a zpracovávat semantický diferenciál. Nebudeme se ale zabývat jen vytvořením dotazníku a vyhodnocením dat. Ukážeme si také, jak dané výsledky interpretovat a využít, tedy jaké si převedení té číselné statistické mluvy do ličtějšího jazyka. Je mi jasné, že mnozí z vás budou mezi jednotlivými videi různě přeskakovat, takže se některé informace snažím uvádět ve videích opakovaně. Popřípadě odkazuji na videa, ve kterých danou informaci naleznete. Takže ačkoliv jsou tohle jen základy zpracovávání dat, vidíte, že i tak toho máme na programu opravdu hodně. Pokud už jste nedočkaví a chcete i hned začít, můžete zde rovnou přejít k následujícímu dílu. Pro ostatní, kteří třeba ještě váhají, jestli je tento seriál pro ně to pravé, mám tady pár vodů o tom, komu je tento seriál určen. Možná jste student, který svou diplomovou či jinou práci chce postavit na dotazníkovém šetření. Například chce zjistit názor lidí na nějaký společenský problém, situaci, produkt, službu, firmu, nebo chcete něco z toho vzájemně porovnávat a hodnotit. Možná jste ale podnikatel, který potřebuje zjistit, jestli jsou jeho zákazníci spokojeni s produkty či službami, které jim poskytuje, tak, aby věděl, co má změnit a na čem má zapracovat k jejich spokojenosti. Nebo jste možná bloger, který chce zjistit, jací lidé chodí na jeho web, jaké články čtou nejraději nebo o jaká témata mají největší zájem. Takže vidíte, že dotazníky mají opravdu široké pole působnosti, může je využít prakticky kdokoliv a je tedy dobré vědět, jak je správně sestavit a vyhodnotit. Seriál je určen především úplným začátečníkům, nicméně věřím, že i pokročilejší zde mohou najít pár užitečných informací. Doufám, že tento seriál pro vás bude přínosem, že vám usnadní vaše vlastní dotazníkové projekty a věřím, že si průzkumy oblíbíte a že jejich realizace pro vás bude snadná a bezproblémová. Na závěr bych ještě ráda nastínila obsah příštího videa. Můžete na něj přejít rovnou tímto odkazem. Budeme se zabývat zásadami správného dotazování a čemu se při tvorbě dotazníku vyhnout. Rozebereme si obecnou strukturu dotazníku a jednotlivé typy otázek. Budu se tedy těšit, že se pustíte do sledování tohoto seriálu naplno a že se tedy shledáme u dalšího dílu. Prozatím se loučím a děkuji za pozornost.